Strana 54, cvičení 4, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohu. Jsme na opakovací stránce. Samostatně si přečtěte zadání této slovní úlohy, přerušte video, pokuste se vypočítat, no a když se k něčemu dopočítáte, tak video opět puste, no a porovnáme si svá řešení. Dejte se do práce. Tak, nějaký výsledek je, tak se teďka pustíme do toho společně. Přečteme si ještě jednou to zadání. Bazén má tvar kvádru. Potřebujeme ho natřít zevnitř. Jakou plochu budeme natírat, když víme, že délka hrany A rovná se 10 decimetrů, délka hrany B rovná se 3 metry, Délka hrany C rovná se 200 cm. Tak tady mě bouchlo i hned do očí. Decimetry, metry, centimetry. Tak takhle by to nešlo. Pokud mám něco počítat, musí tam být stejné jednotky. Tak a na jaké to převíst? Na decimetry, metry nebo centimetry? No, vypadá to, že nejlepší by to bylo na metry. Takže hranu B nechám být, B rovná se 3 metry. 10 decimetrů, to je 1 metr, takže to si dopíši sem. 1 metr rovná se A. A C, 200 cm rovná se 2 metry. 2 metry, to vypadá dobře, to jsou hezká čísla, s nimi se bude dobře počítat. Tak, bazén má tvar kvádru, potřebujeme ho natřít. To vypadá, že budeme počítat povrch kvádru. K povrchu kvádru potřebujeme obsahy jednotlivých stěn a počítáme tři obsahy, protože ten kvádr se skládá vlastně ze tří dvojic totožných protilehlých stěn. Tak S1. To většinou udáváme tu to dno. A tady, no jo, vlastně bazén, aby jsme do toho bazénu měli taky kudy vlést. Takže tady bude vlastně S1 jenom jednou, no ale to až za chvíli. Teď jsem si to vlastně uvědomil, ale S1 3 metry krát 2 metry. 3 metry krát 2 metry a zrovna vypočítám 3 krát 2 6 metrů čtverečných. Tak, teďka S2 to většinou ty boční stěny zleva zprava. Tak to je tahle. Tak. Takhle 2 metry a do výšky 1. 2 krát 2 metry krát 1 metr. 2 metry čtverečné. Tak a teďka přední a zadní stěna. 3 metry krát do výšky 1 metr. S3 rovná se 3 metry krát 1 metr, rovná se 3 metry čtverečné. Tak. A tvar na tříd. Já jsem říkal, že budeme asi počítat povrch kvádru, a to je S rovná se 2 krát jedna strana, nebo jedna, obsah jedné stěny plus dvakrát obsah druhé stěny plus dvakrát obsah té třetí stěny. No, jenže obsah tohohle toho B jako bazénu bude trošku jináčší, protože, jak jsem si tam uvědomil, já jednu stěnu nemůžu počítat. Takže tady to bude jenom, s1, jo, jenom dole, to dno, plus dvakrát ty strany, levá, pravá, plus dvakrát ty stěny, přední, zadní. Tak a teďka přední, zadní, pozor, kozle, neupadni. Tak, pozor. Teďka to do toho zasadím. 6 metrů, čtverečných dvakrát. Dva zrovna vypočítám, dva, ale ne, aby to bylo jasný každému. Takhle a ještě dvakrát tři metry. Tak a teďka nátěr. 6 metrů čtverečných plus čtyři metry čtverečné plus 6 metrů čtverečných. Tak a máme to 16 Metrů čtverečných. Tak, o co tady šlo? Jakou plochu budeme natírat? Budeme natírat plochu 16 metrů čtverečných. A já se ještě jsem zvědavý na tady to řešení. Tak, převedli to na metry, vypočítali stěny a pozor, tady vypočítali ten vzoreček pro ten povrch kvádru, a na, ale odečetli z toho tu jednu stěnu. Jo. Já jsem si to uvědomil trošku dříve a už jsem si ten vzoreček trošku upravil. Dvě možné cesty, jakou jste zvolili vy? V každém případě některou, která vedla ke správnému řešení.